Blažena miluje Vencu. I Miluna miluje Vencu. Škopková miluje Žofreje. Ale Žofrej miluje Angeliku. Kryšová miluje pivo. Šimon miluje krávy. A krávy milují reggae. Jen Jirka pořád nemá rád králíky. Furt králíka, každý den máme králíka. Ani pinga to už nežere. Slunce, seno, jahody. V sobotu večer na Nova Cinema. Když scháníte nějaký orgán a máte peníze, řešení se najde. Chci zachránit život mojí dceři. Je to legenda, že jsou u nás orgány na prodej. Život tu nemá žádnou cenu. Kdežto plíce pro vaši dceru, ty cenu mají. My šidíme jedině smrt. Proč jste mi neřekla pravdu? Protože ještě nenadešel čas. Matrix Revolutions. Zítra večer na Nova Cinema. Co je nesmrtelnost, když ji nemůžete vidět? Jaké to je umírat? Jaké to je vědět, že tenhle nádech je váš poslední? Film Stanleyho Kubricka Olověná vesta. Už za chvíli na Nova Cinema. Jmenuji se Optimus Prime. Jsme autonomní robotické organismy z planety Cybertron. Transformers. V neděli večer na Nova Cinema. Panovník milovaný i zatracovaný. Opatrně s tím přáním králova odchodu. To je zrada. Reformátor Anglie. Neradí nám snad Bůh, aby se z nás nevytratilo slitování. Manžel i milenec. Všechno, co nyní přijde, bude jen dobré. Smím k vám doložit. Takhle na mě nikdy nesahej. Vím, co jste provedl. Život Jindřicha VIII. Skotské vojsko přejelo hranici a trýzní náš lid. Vrcholí. Lituji, že jsem vás zradil. Kdo ten dopis psal? Je mou povinností doprovodit vás do Touru. Za krále Jindřicha a za Anglii! Tudorovci. Život je velmi překrásný. V neděli večer na Nova Cinema. Hitler je úhlavní nepřítel nejen celého světa, ale také úhlavní nepřítel Německa. Z válečné hrůzy My musíme světu ukázat, že nejsme všichni jako on. se zrodil hrdina. Posloužit Německu mohu jen jediným způsobem. Přitom se stanu zrádcem. Aby změnil dějiny, Valkýra je Hitlerův plán pro nepředvídané události. stane se zločincem. Musíme Hitlera zabít. Každou potíž na světě lze vyřešit použitím výbušnin. Už o nás vědí. Tom Cruise. Tohle je zrada. Nikdo nebude ušetřen. Valkýra. V neděli večer na Nova Cinema. Frodo začíná v duchu chápat, že to poslání ho bude stát život. Prsten stěžkl. Znáš cestu do Mordoru? Ano. Společenstvo se rozpadlo. To vojsko vzniklo pro jediný účel. Zničit svět lidí. Jsou to
Pán prstenů, 2 věže. Dnes večer na Nova Cinema. Dětství. Čas radovánek a her. Realita je na nic. Nebo ne? Jsi v pořádku? Byl to sen, mami. Tak si chvíli odpočineme. Mění nás to, doktor. Všechny. Lidé jsou tak snadná kořist. Teď zemřeš. Amen. Hororový březen na Nova Cinema. Hlášení místního rozhlasu. Upozorňujeme všechny občany, že jahody došly. Místo nich se budou v sobotu rozdávat facky. Cože? Ta syna. Učte mě někdo brýle, ať to taky viděl. Slunce, seno a pár facek. Konec hlášení.